Osadní výbor Mokřiny usiluje o to, aby kulturní, společenské a sportovní dění v obci žilo. Utkání dalšího již čtvrtého ročníku turné v nohejbalu spalovaly sluneční paprsky. V sobotu 27. srpna 2016 proti sobě nastoupilo 6 týmů. Oproti předcházejícímu ročníku to bylo méně, ale i tak se zápasy hrály do podvečerních hodin. Členové osadního výboru Mokřiny a dobrovolníci připravili zázemí a občerstvení, které v horkém srpnovém dni přišlo vhod. Sportovní Klání má svého vítěze a na putovní pohár přibude štítek s týmem z Křivani, kteří jsou vítězi již po druhé. Ale víc než o sportovní výsledky šlo o pohodové setkání lidí, kteří si mají co říci a mají společný zájem – rozvoj regionu a Mokřin. Poděkování zaslouží obětaví pořadatelé a ašské služby, které pomohly se zajištěním zázemí.